Já jsem, myslím, že jsem nějakých 17, 18 dostala dvě volné karty na 25 u nás v České republice, kde jedna byla v Předově a jedna v Pruhonicích. A obě dvě jsem vyhrála a tím jsem se vlastně hrozně vyšoupala v bříčku, takže jsem mohla rovnou hrát takový ty trošku větší turnaje, ne úplně to VTH, ale ty větší ITFky. A největší úspěch potom si pamatuju hlavně takový ten asi i mediální, kdy jsem porazila s Williams, asi když mi bylo 18 v Americe. Takže to bylo taky velký vítězství pro mě jako pro teenagerku. A, a, pak jsem porazila na Grand Slamu se vlastně první svě světovou hráčku Darinu uh, Safinu. A tak postupně to tak šlo nahoru samozřejmě až 2010 byl semifinále, ve Embledonu a rok na to jsem to poprvé vyhrála, tak to bylo asi takový ty uh, pomalinky nahoru, ty, ty úspěchy. Ty jsi byla jako hodně mladá v té době, ne? když jsi vybr, jako v 21 vyhrát Wimbledon, to asi není úplně uh, častý. No v tu chvíli mi to nepřišlo zase tak, ale když se teď podívám zpátky, tak uh, si myslím, že 21 je docela uh, mlad, mladý věk na to vyhrát něco takhle velkého, protože uh, vlastně jsem měla jenom semifinále k Neslánu předtím a najednou jsem to vyhrála, takže ten skos, skok z toho byl hrozně veliký a, a, samozřejmě pak byly další věci i mimo kurt, jako sponzorské věci, mediální věci, ale hlavně na tom kortu to bylo hrozně těžké, že najednou jsem si myslela, že vlastně bych měla vyhrát úplně každý zápas a takový to jako myšlení mě to hrozně jako svazovalo a naopak zase soupeřky vlastně se na mě vždycky chtěly vytáhnout a chtěly mě porazit vlastně o to víc, že jsem vyhrála Grand Slam, takže byl to takový začarovaný kruh a myslím si, že třeba kdybych byla trošku starší, tak bych to trošku zvládla líp, i když člověk nikdy neví, protože ten Grand Slam je opravdu veliká věc a od té doby se to hodně potom změní, ať už mám 30 nebo 21 asi, no. Mm -hmm. A co si myslíš, že je takový hlavní faktor toho, že se ti jednou nebo jakékoliv tenisce podaří celý ten turnaj vyhrát a potom třeba druhý rok vyletí pr v prvním kole? tak to je u ženského nejsou docela časté, bohužel. já, si, já musím říct, ten Grand Slam je hodně specifický, ale jakoby turnaj obecně, kdy se hraje každý den, tak tam je to takový jako rytmus, že každý den vlastně je to podobný. Je rozehrávka, rozcvička a zápas. A vlastně takhle to jde každý den. Ten Grand Slam vždycky má den volno mezi tím. Někdy se stane, že i dva ve Vimbledonu, by když se nehrála ta prostřední neděle, takže ten rytmus je trošku rozhozený v tomhle směru, ale ten kres trvá 14 dní a mezi tím vám prší, fouká, svítí sluníčko a každý den to může být úplně jiný a vlastně na to se musíte adaptovat. Takže to si myslím, že je na tom asi to, to, nejtěžší. A co je i na normálním turnej, samozřejmě na tam to třeba týden, takže ty výky třeba nejsou až tak veliký, ale zase můžete být třeba víc zraněný a máte méně času na to zregenerovat, aby Aspoň trošku se to jakoby zahojilo, ale já teda jsem měla vždycky štěstí v tom, že uh, když jsem hrála díl a díl v turnaji, tak moje hra z, jakoby zlepšovala. A to vlastně víc jsem hrála líp a líp, takže uh, to bylo takový jako skvělý, že třeba semify jsem věděla, že budu hrát dobře. No? Mm -hmm. uh, váží si víc toho prvního vítězství vymleno nebo toho druhého? Já musím říct, že asi spíš to druhého. Že to první bylo takové jako překvapení snad pro všechny i pro mě. Takové jako by z ničeho nic to tam jako spadlo, když jsem byla potom i další roky pořád v desíce. Ale to druhé vítězství bylo takové jako zadosti učinění. Jako pro mě, pro lidi v okolí Aha, a, pro všechny. Že jsem si to i víc užila a víc jsem si uvědomovala vlastně, co to jako znamená. Že to není prostě taková legrace, že to asi jak přišel do Pittsburghu, vyhrál dva Stanley Cup a myslel si, že to tak pojede celou dobu a potom zjistil, že to tak asi není, že... Myslím si, no. Myslím si, že to je vlastně něco podobného, že to zopakovat je mnohem těžší, než to jedno vyhrát. Mm -hmm. Ty si potom říkala, že vlastně po tom prvním vítězství přišel takový tlak na tebe. Řešila jsi to nějakým způsobem, protože je asi známý, že tenisti za mě byli asi takový první, kteří začali víc zkoumat tu mentální přípravu, protože tam je taková víc zjevná než třeba u týmových sportů. Tak kdy jsi ty začala spolupracovat třeba s nějakým mentálním koučem? Je pravda, že u nás, jako u tenistů, se to docela skloňovalo. jako by psycholog, sportovní psycholog nebo mentální kouč. Už vlastně od začátku a nikdo jakoby neřekl v té době, když to nebylo úplně populární jakoby pro lidi, že by jako se za to styděl. Takže to si myslím, že bylo fajn, že, že se to jako začalo, začalo dít. A já si myslím, že od roku nějakých, já nevím, 2008 třeba jsem začala spolupracovat s, s psychologem sportovním. Uh, ono asi psycholog a mentální trenér je trošičku něco jiného. Úplně jako, že bych věděla ty, ty rozdíly, to úplně asi nevím, ale v tu chvíli mi to pomohlo. Já jsem měla psychologa asi pět let a potom jsem měla chvilku pauzu a potom jsem zkusila vlastně mentálního trenéra a vždycky ty začátky mi teda musím říct, jako pomohly hodně, že vlastně mě navedli úplně na něco jiného, než na ten žlutatý, žlutý tenisák, ale vlastně mě trošku jakoby rozkoukali i kolem a, a v tenise zajímavý v tom, že vlastně tam se to asi hrozně liší, že i hodně času, kdy se nehraje. A v tom čase, kdy se nehraje, se nejvíc přemýšlí. A vlastně tam je nejvíc ta práce s tou hlavou asi s těma myšlenkama, které vy jakoby můžete ovlivnit. Že samotná hra je samozřejmě tam je to spíš o tom, jak vám ten tenis jde, ale ta mentální stránka je opravdu jakoby gro tenisu, gro asi každého sportu, už momentálně, a je to tak 80 výkonnosti. Mm -hmm. No a. Kdyby nám dala nějaký tip, nebo uh, trošku uh, na, nahlédla, dala nám nahlédnou podpokličku, uh, co třeba si s tím koučem dělala, co byly takové nějaké zajímavé uh, cvičení, které si dělala? Tak ze začátku si pamatuju, že jsem si psala deník, uh, které jakoby myšlenky se mi honily hlavou, když, když jsem hrála vlastně ten zápas, takže po zápase jsem si to zaznamenala a pak jsme to třeba probírali, že proč zrovna skáče, já nevím co jsem měla k obědu momentálně v, v tom zápase, když už to stejně neovlivně má, je to vlastně jedno. Takže spíš, jakoby, co se mě honí hlavou, pak jsem se učila taky nějaký rutiny, které vlastně ty myšlenky trošku zabijou, že se naučíte takový ty vydýchávání, klepání si s balonkem, chození, plachtě se vydýchat nebo hraní si s výpletem a, a tyhle věci, aby se to tam zautomatizovalo a vlastně ten čas takhle jakoby, trošku plyné a soustředíte se kolikrát klepnete tím balonkem a potom začnete podávat, takže jakoby, ono to zní jako hrozně banálně, ale v tu chvíli je to docela i náročný teda, se jakoby na to natrénovat a naučit, aby to bylo automaticky. Mm -hmm. Proč jste třeba i nějak z vizualizace tady s těma věcma? Já jsem vizualizaci měla asi úplně od přírody, protože Uh, sama jsem se někdy ráno zbudila a zdálo se mi o tenise, anebo jsem naopak usínala a představovala jsem si, jak ten zápas zítra bude probíhat a jak vlastně to půjde a nepůjde, takže uh, mně to přišlo úplně tak jako samo, že možná jsem do toho byla tak zažraná do toho tenisu, že vlastně jsem si to takhle úplně jako vsugerovala a musím říct, že mi to pomáhalo hodně. teda. Mm -hmm.